Ahoj, moje jméno je Honza Mašek a dneska jsme tady proto, abychom představili další knížku měsíce. Blíží se Vánoce, my jsme tady v džungli společně s Lukášem Ciprou. Ahoj Lukáši. Ahoj, zjalej. ahoj. A... Budeme představovat lednovou knížku měsíce. Jenom proč tady tenhle ten projekt vlastně vznikl a co děláme? My vlastně v rámci sítě Red Button každý měsíc jeden členů si připraví knížku, která ho nějakým způsobem ovlivnila a tu knížku doporučujeme potom dál. Lukáš, ty jsi vybral dneska zajímavou knížku Budoucnost organizací od Federika Lalu. Kterou, která se v originále jmenuje Reinventing Organization a mm -hmm. vydali People.com, Tomáš Hezler, jak ho zdravíme. Tak řekni, v čem ta knížka je dobrá a proč bys ji doporučil? Mm -hmm. Tak já vás taky zdravím tady z Habu. Já jsem si vybral tuhle knížku, kterou jsem četl už poprvé někdy koncem loňského roku. A zaujala mě natolik, že vlastně je to po dlouhé době, snad od dob možná Pána prstenů, nebo po takhle dlouhé době, je, je to knížka, kterou jsem dočetl a v podstatě v tom okamžiku jsem si ji otočil zase zpátky na začátek a začal jsem ji číst, začal jsem ji číst znovu. A, a zaujala mě proto, že Frederik Lalu, což je belgický autor, tak v podstatě v první části popisuje, Evoluci toho, jak jsme vlastně schopni se jednak jako my lidé organizovat a jak, máme, jak nám rostou naše schopnosti, naše schopnosti vlastně se organizovat a díky tomu jsme schopni vyvíjet nové typy organizací. Takže první zhruba čtvrtina knížky popisuje právě ty jednotlivé stupně, kde on to má krásně popsané na barevném spektru od nějaké infračervené až po, až po zelenou. Od nějakých tlub a gengů a mafie až po v podstatě obrovské korporace. A celé, a celé dvě třetiny knížky potom popisují vlastně ten nejvyšší stupeň organizací, které nazývá Tyrkisové, a jsou to v podstatě organizace, které jsou, řekněme, sebeřízené nebo samořízené, nebo aplikují úplně jiné způsoby, než známe z dnešních, z dnešních korporací a z dnešních firm. A takovým mezistupněm, které k tomu Tyrkisovému směru dosahují, řekněme, tak jsou svobodné firmy nebo demokratické firmy, o kterých už se hodně mluví několik let. A mě tahle knížka zaujala jednak, protože mám rád strukturu a tahle to velmi dobře popisuje vlastně ty jednotlivé stupně, jaké objevy vlastně vedly k tomu, že bylo možné vůbec vytvářet nové stupně nebo nové typy organizací. A potom velmi prakticky popisuje i na konkrétních situacích, na výzkumu 12 firem z celého světa. Jak řeší konkrétní věci, jak řeší konflikty, jak řeší vůbec rozhodování, jak vypadá zapojení třeba šéfa toho týmu nebo vůbec, jako kdo, kdo se stává šéfem těch jednotlivých týmů. A je to taková vlastně kombinace výsledků výzkumu, metodiky a praktických příkladů. Super, já se zeptám, pro koho je ta knižka určená podle tebe? Myslím si, že. Asi primárním cílem jsou možná lidé, kteří zakládají firmy nebo zakládají nové týmy, zakládají projekty, případně lidi, kteří už vlastní firmy mají a přemýšlí o tom, jestli třeba způsob řízení, který, který aplikují, tak jestli je ten pravý a jestli třeba dnešní doba už neumožňuje se posunout i v téhle oblasti někam jinam. Ale myslím si, že to může zajímat téměř kohokoliv, protože třeba my tady tyhle principy, se s Michalem Schreierem, který představoval nedávnou knížku, tak snažíme to aplikovat třeba do toho, jakým způsobem organizujeme naše konference. A ty týmy, které vznikají kolem těch organizací, tak se snažíme aplikovat tyhle principy vlastně do týmů, které jsou okolo jednorázové akce nebo okolo aktivity, která není trvalá, není to, není to, v tomhle případě firma, ale i tam to má nějaký, nějaký dopad. Takže si myslím, že to použití je velmi široký. Super, moc děkuju. Já jenom bych chtěl připomenout knížku Kterou vybíral naprostinec Luboš Malý, An Everyone Culture, takže se na ní podívejte. A taky připomenu, vlastně v, na, v rámci naší speciální edice doporučujeme ilustrovanou ústavu České republiky, kterou vlastně jsme doporučili na z té výročí Československa a taky výročí svobody. A moc vám děkujeme, budeme se těšit u další knížky. Díky, Lukáši, mějte se krásně ahoj. Mějte se hezky.